dělám dobrý? Jo, jo. Jo, jo. Prostě tě jo, zavři do auta. Neumíš poslouchat, vezmi si ho a zavři ho. Olíte, zastav se. Odpravy, zastav se. Skočil z toho, takže ta první fáze se mi velice líbila, pak nějakým způsobem zase se podařilo teda figurantovi dva uhybný manévry a každopádně to tam hned opřel, zase vytyčím to, že ten pes celou dobu tam aktivně pracoval, mně se to velice líbilo s tvrdým zákusem, takže 87, bylo to bez pouštění, lomeno 0.